No, tak myslím, že to bylo vyrovnaný utkání první poločas a škoda z mojí strany, že jsem neproměnil ty dvě šance. První, jak jsem zabil obranu a druhá, jak dával Fajši pod sebe. Všechno tomu, myslím, že tomu chybělo větší kvalita a pak rozhodla si myslím první branka po standardní situaci, a kterou jsme neuhlídali a bohužel jsme prohráli. Já si myslím, že v týmu s týmem se nic neděje, spíš máme trošku deku, než nedáváme branky, ale já myslím, že v kabině je všechno v pořádku, ale musíme prostě zabrat příští zápas doma, už jsme chtěli dneska něco urvat, protože ty první dva zápasy prostě to bylo málo, to prostě dva body, tady s těma soupeřima my chceme trošku pomýšlet výš a dneska jsme chtěli minimálně urvat remízu a bohužel se to zase nepovedlo, a takže teď nám nic jiného nezbývá, než porazit Pardubice doma. No tak holci to tam krásně mě prostrčil a já jsem si to chtěl píchnout kolem Hanuše. On mu to trefilo nohy, pak mě do kolena, do vzduchu ten balon se to roztočil a ho chtěl střílet z jedný, ale myslel jsem, že to zpracuju, že to bude výhodnější, ale bohužel se ten balon furt točil a pak jsem to si myslím měl asi dát nártem a ne placírkou, protože ten balon byl prostě roztočený a je to moje chyba.